Nazbíral zde bohatý materiál ke své práci kalendář české květeny. Z Krkonoš si to namířil do Vídně. Pokračoval zde ve studiu medicíny. Ale nezapomínal ani na botaniku. Vypravil se na cestu za bratrem do uherské Šoproně a pak se vydal i do Alp. Své poznatky z cest shrnul v práci s dlouhým latinským názvem. Raději česky, prosím.